To jenom. Dívejte na to. A to je ono. A dopředu. No, paráda. No, to je zhora, no. Aha. To když už na to nejde. Tak se tady zmenšil. Sedni si dozadu na rovnej skle. Tak, to bylo ono, to bylo hezký. A udržuj tempo. Dopředu, dopředu. Jsi šla moc po? Trošičku ji povolaj, jde.